Přihlaste se k odběru Kittoons a začněte nekonečnou zábavu. Objevování zálivu Tutti Frutti, první díl. Tyhle cupcakey budou určitě výborné. Je to horké. Jsi nemocná? Nebudeš moc jet na prázdniny. Jistě, že pojedu, jenom je to horké. Trouba je nastavená na nejvyšší teplotu. Je to pravda. Ty jsi zdravá jako jahoda. Pořád nevím, kam jet na prázdniny. Můžeš jet se mnou do Fantasy World. Podáš mi prosím jahody? Ups. Byly výborné. Ty jsi snědla 10 tun jahod? Promiň. Cutie, prosím, běž natrhat do lesa nějaké jahody. Radši na chvíli vypnu troubu. A výborné. Tohle je speciální ovoce, které jí Fantazy. Moje cupcakey budou nejlepší na celém světě. To je neskutečná vůně. Musím to ochutnat. Wendy, kdo je to s tebou? To je moje sestřenice Lizzy a přišla s námi strávit nějaký čas. Dobře, máte velké štěstí. Právě jsem dopekla cupcakey. Prosím, tady, pro každého jeden. Jsou moc dobré. To je proto, že jsem použila speciální jahody. Jsou jako ty, které jí Fantazy. To dává smysl. Speciální jahody? Nikdy předtím jsem takové neviděla. Chci pár takových jahod. A já! Já taky! Zůstanu. Mám něco na práci. Zůstanu s tebou, ale jen chvíli. Musím na prázdniny do světa Fantazy. Přidej se, Lizzy. Už jsme tady. Voní to jako jahody a melou. Wow. A pomeranč taky. Tohle místo je sen. Pozor, lady. Voní to ovocem. To je džem. To je nový svět. To je skvělé. Nejlepší banán ve vesmíru. Skvělé, chutná líp než voní. Jíst ovoce se mi nikdy neomrzí. Nejlepší prázdniny všech dob. Měla jsem se potkat s Jessie. Moment, co to dělá? Asi na nás musela zapomenout. Nikdy se nenaučím dělat ručně preclíky. Jessie se asi musí hodně bavit. Ještě 5 minut. Jste přátelé nebo nepřátelé? Musíme to říct ostatním a zachránit mimina od těch malých příšer. Proč nás sem přinesli? S
Snědli jste celou úrodu. Ovoce, které jí fantazie. Já chci taky takové jahody. Proč nás sem přinesla? Snědli jste celou úrodu. Vítejte v zálivu Tutti Frutti. Objevování zálivu Tutti Frutti. Druhý díl. Usmějte se na fotku. Pomoc! Vzali mimina! Co se stalo, lady? Jedli jsme gigantické ovoce, které lahodně vonělo, a náhodou jsme zahlédli malé barevné příšerky, které mluvily zvláštním jazykem a... Gigantické ovoce? Barevné příšerky? Zvláštní jazyk? Já chci jít mimina zachránit. GPS je zapnutá. Já taky, počítej se mnou. Šli jsme kolem džemu a všechno vonělo lahodně. To voní krásně. Hashtag ovoce voní dobře. Wow. Nehýbejte se, ty malé příšerky mohou být kdekoliv. Bylo to tudy. Ne, tudy. Wow. Skvělé. Co to bylo? To jsou oni! Nějaká zvláštní mimča je nechávají nést to ovoce. Jak lahodný pomerančový džus. Hodně špatné. Rozkazují jim. Musíme je zachránit. A když nás chytí? Já vím, tak se převlečeme. Necítím už svůj parfém, jak cítím všude to ovoce. Mimča, podívejte se na můj kostým. Líbí se mi tvůj styl a dobře voní. Rym našla stopu. Tímhle tlačítkem ovládám celou továrnu ňamek. Udělám 100 grepových gumových bombonků. To ne! Nastavila jsem to na 1 000 000 gumových bombonků. Budeme je muset sníst. Au! Hej! Kdo jsi? Co tady dělá zrcadlo? Věděla jsem to. Je víc miminek! Tohle je konec! Nebojte se, jsou tu naši kamarádi! My jsme mysleli, že vás unesli. Je fajn být zase pohromadě. Jak krásná Magic Tears! Magic Tears! Jelly! Je to živé! Opatrně! Nebojte se! Trošičku zlobí, ale nejsou nebezpeční. Jellies jsou základem našeho světa. Bez nich bychom neměli ovoce tak velké a šťavnaté. Wow. Vypadá to jako, že nám chtějí ukázat záliv Tutti Frutti. Vymačkáváme ovoce v naší továrně Mňamek a pak skončí tady v jezeře. A ty džusy mají všechny jinou barvu podle toho, z jakého jsou ovoce. A teď továrna Mňamek. Tohle je míchací vazek. Uchvatné. Hej, to jsou hezké formičky. Líbí se mi. Ahoj, já jsem Angie. Na tomto místě můžete pít smoothies, mléčné koktejly. Máte přichuť banánu s melounem a pomerančem? No jasně. Máme všechno, na co si jen pomyslíš. Na záliv Tutti Frutti. Věděla jsem to. Je to dobré. Tohle je opravdu ta nejlepší dovolená mého života.
Konečně jsem vás našla. Ty už znáš záliv Tutti Frutti? Jo, známe všechna zákoutí světa a díky našemu dalekohledu je hlídáme a staráme se o ně. A tak jsou ještě jiná fajn místa krom tohohle? Samozřejmě, a každá má svou speciální Magic Tier. Můžeš nás tam vzít? Bude lepší, když je budete objevovat kousek po kousíčku. Krantaha, my nejprve musíte ukázat, jak se dělají ručně ty preclíky. Jelly? V pořádku. Kyselost šťávy? OK. Vítejte na velké sklizňové party! Wow, to je ale oslava. Angie začne recitací básně jménem všech našich Tutti Frutti. Jo! Broskve rostou, grepy kvetou, jablka a maliny musíme sklidit, abychom džus nemohli ošidit. Super, Angie! Já jsem na básničce pracovala celý týden. Angie, cheese, jelly! Přivítejme miminka z údolí, která udělala tento úžasný obraz pro záliv Tutti Frutti. Malovali jsme zamačkaným ovocem. Proto je to tak moc barevné. Potlesk pro miminka údolí. Hip, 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 fantasy! A nyní tento rok fantasy totálně frčí. Pojďme rozjet tuhle párty. Jahodový dárek, mango a broskve, ovocná vůně řek, naše radost roste. Oh, oh, oh. Žádné stop, tančím celý den, na jediný song zase budu tančit. Budu tady jančit, předvedu vám velkou otočku. Zase budu tančit, budu tady jančit, předvedu vám velkou otočku. Tancujte, miminka! Ach ne, kvůli nepříznivému počasí budeme muset párty teď odložit a udělat ji příští týden. No, další noc bez překvapení. Zase budu tančit. Budu wow, to je super způsob, jak začít den. Zatím pá, Mimča. Vypadá to, že si to včera užili. Moment, stará se někdo dnes vůbec o ovoce? Nemůžeme přestat tancovat. Koncert se zrušil kvůli bouřce. A od té doby máme pořád tu jednu písničku v hlavě. Ale kdo sklidí ovoce? Musíme najít nějaké řešení. Kde mohou fantazy být? Dnes je jejich koncert. Pí, musíme najít způsob, jak jim tu písničku z hlavy dostat. A co když napíšu ještě chytlavější písničku? Pí, přines mi kytaru. Dostala jsem nápad. Oh-oh! Pia měla pravdu. Ani jediný kus ovoce se tento týden nesklidil. To je prokletí přerušené písničky, kterou zastavily ty padající dešťové čapičky. Teď chudákům Mimčům budou pořád tančit nožičky. Ty myslíš, že nebudou moct tu písničku ze své hlavy dostat? Než si písničku poslechnou celou? Bojím se, že ano. Tak co máme naplánováno? Dneska ji zaspíváme znovu. Ale tentokrát až úplně do konce. Ano. A pak budeme moct znovu ovoce sklízet. Hip, hip, fantasy! A dnes na podruhé jdem tančit. Tančíme, miminka. Jo! Tak super! Předvedu vám tu velkou otočku. To je vše. Hotovo. Můžete přestat tančit? No tak, miminka, přestaňte skotačit. Oh. Pomůže nám jeden song. A to je píseň Fruity.
Zvládli jsme to. Byla to úžasná noc. Ahoj, Pio. Měj se. Rock and roll. Na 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 na. Rock rock. Fruity rock. Nemůžete dostat moji písničku z hlavy? Ne, děláte se srandu. Málem už mi bylo zle. Krásně to voní. V jezeře je perfektní voda na výrobu parfému. Bude to trvat dlouho? Vůbec ne. Jen nalej trochu vody do sklenice a hotovo. Tahle ne. Tahle taky ne. Ach, tohle nikdy neskončí. Má sklenice! Pomůžeme ti ji získat. To potrvá ale dlouho. Zkoumat slunce je vzrušující. Wow. Sluníčko stále svítí. Víš? Wow, co to je? Vidíš to? Konečně máme něco na práci. Ach ne, vzdaluje se. Naštěstí vím o řešení. Ano, myslela jsem si to. Je uprostřed jezera. Foxy, vyčaruj loď svými schopnostmi. Ano! Teď můžeme pro sklenici jet. Wow, skvělý nápad. Mel, ty se neraduješ? Ty si nemyslíš, že je to dobrý nápad? No... Ne, nemyslí si, že je to dobrý nápad. Sklenice je příliš daleko a loď nevypadá moc bezpečně. Má pravdu. Ano, má. Víš, že je dobré se postavit svým strachům? Jeď pro sklenici. Uvidíš, že nic zlého se nestane. Ale já neumím ani plavat. Neboj se, nebudeš vůbec muset. Jen pádluj. Ahoj. Ach, proč to musím být já? Je, potápím se. Hop, hop. Sklenice, už se můžu vrátit. Ale kde je druhé veslo? Jen jedno. Halo, pomoc! Nedostanu se odsud. Na nás volá. Je moc daleko, na dálku myšlenky nepřečtu. Uklidněte se. Určitě neříká, že sklenice už našla. Ne? Ale nemyslím si, že jen to. Podíváme se. Proč veslo je v kruzích? Je to proto, že jsem nakreslil jen jedno pádlo. Ach ne! Mel se už nevrátí. Bude žít na jezeře navždy. A je to moje vina. Přemýšlej, Elo, přemýšlej. Mám nápad. Foxy, nakresli lano. Ups, já vím. Velký rybářský prut. Jsi si jistá? Ano. Dobrý. Ne, ani o tom nepřemýšlej. Přemýšlej, Elo, přemýšlej. Mám to, mám další nápad. Jezero vypustíme. Není mi vůbec dobře. Moje bříško. No tak, už to skoro máme. Už nám zbývá jen pár tisíc milionů litrů vody. Už nemůžeme. Podívejme se. O, nápad. Ne, to nepůjde. A co když... Ne, už mě nic nenapadá. Promiň, Mel. Promiň, že jsem byla tak tvrdohlavá. Nedíti, dělíš! To je ono, můžeme udělat cestu. Pojďte, Mimča. Pojďme! Použij ovoce a vrať se na břeh. Co? Neočekává snad, že budu skákat po ovoci, abych se dostala na břeh, že jo? Dokážeš to! Jo! Jo! Jo!
bylo. Myslím si, že už se nebojím. Jo, a Lady, podívej se, co mám. Perfektní ovoce na výrobu parfému. Jasně, ukaž to. No ano. Mohu? Já taky chci taky. Hej, vypili jste to. Kdo se vrátí to naplnit? Haló? Ovoce. Ne, ne, tohle taky ne, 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 ne. Je moc těžké najít takové ovoce, aby se mohl udělat nejlepší zmrzlinový dort na světě. Ha? Nano, to je dobré načasování. Tvoje banány budou součástí nejlepšího zmrzlinového dortu na světě. To bude mňamínkové. Děkuji, cítím se tak šťastná. Medíky chtěli. Opatruj je do zítra. Tropical. Milgu. Tropical. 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 Yeah. Up, up, up. Dodáno. Bano, Bano, jsi tu, Bano? Tak jdeme na to vaření. Kde jsou banány? Nevím, a taky nemůžu najít Banu. Co tím chceš říct? Ty jsi ztratila banány? Nestratila jsem je, spala jsem s nimi a nemůžu najít Banu. Tak to byla Bana. Nechtěla se o ně podělit. Ach ne, Bana je zloděj ovoce v zálivu Tutti Frutti. Mé jahody. Moje melouny. Mé krásné pomeranče. Ne, Bana by nic takového neudělala. Papa, zmrzlinový dortíku. Nezoufejme, můžeme ho udělat. Jen musíme najít Banu. A jak Banu najdeme? Vážně si myslíte, že to byla Bana? Šš, musíme se soustředit. Možná je v nebezpečí. Bano! Jej! A? To je stopa. Podívejte, tady je další. Je to slupka od jednoho z banánů. Rychle, sledujme stopy. Podívejte, tamhle, další. Au! Podívejte, tady je další. Bano, Bano. Psst, psst. Dobré místo na schovávání, co? Bana tady nikdy moje jahody nenajde. Ovoce dodáno. Tiše, Bana se může objevit každou chvíli. Nebyla to Bana. Bana je zlodějka. A my ji chytíme, abychom ti to dokázali. Ah! To je zloděj! Jde se na to! Dreamy, jsi na řadě! A co tady děláte vy? Podívejte! Moje ovoce! Tak to nebyla Bana! Jaká úleva! Děla to! Ale kde tady je?
Vraťte mi ten banán, zlodějíčkové! Jellies nemohou jít do továrny, to je proti pravidlům! Bano! Bano, promiň, mysleli jsme, že jsi zlodějka ovoce. Můžeš nám odpustit? Říká, že ano. Teď už můžeš udělat zmrzlinový dort. Pokud ho Bana teď nesní. Smrskli první díl. Wow, kosmický megateleskop. Opravdu je pro mě? Jasně, Vandy. Víš, že ráda dávám dárky. Ups. Čemu je tenhle knoflík? Ne, pozoru, Sašo. Raději na nic nesahej, dokud si nepřečteme instrukce. Tady stojí, že by to mohlo mít katastrofické následky. Jako satelitní bouřku, nebo že se smrskneme, když nás pohltí černá díra. Překvapení! Mám pro vás dárky! Skvělé! Prima den na dárky! Co to asi bude? Hej! Lizzy! Tady je má milá sestřenka. Trvalo mi, než jsem tě našla. Dobře, a teď můj druhý dárek. Přímo z nebe, nejzářivější hvězda celé galaxie. Dovolte mi představit vám Daisy, královna popu. A Misu, můj úžasný parťák. Jsem na turné s Daisy, organizuju její koncerty. Potřebuješ pomoc, Daisy? Nepotřebuji, jenom jsem trochu unavená z tolika cest. Musím si odpočinout. Ach ne, bouřka? Teď? Jestli bude pršet, neuvidíme nic přes teleskop. Ach, vzpomenete si na tanec Stop dešti? Dešti, dešti, plav pryč, jiný den se pak zjev. Dešti, dešti, plav pryč, jiný den se pak zjev. Voda je důležitá pro rostliny. Proč nepřestalo pršet? Zkusím to. Podařilo se. Mimča, pomůžete mi s mými zavázadly? Samozřejmě. Musíš být unavená z cesty. Světové turné musí být... Wow, skvělý teleskop. Toto je její malý kufřík. To je ale krásný kufřík. Oh, knoflík. Ups, kam odešla Daisy? Možná šla do domu. Hej, kdo sahal na teleskop? Dej si hlasy do své postýlky? Dobře, ani tady není. Ups, kam se teď poděli? Co se stalo? My jsme se smrskli. Někdo se dotknul kosmického megateleskopu. Já, nevěděla jsem, že to může být nebezpečné. A co teď budeme dělat? Pozor! To je nechutné! Misu, nevyčistila jsi zuby! Daisy, utíkej! Misu, pomoz mi. Myslím, že si hrají na schovávanou. Mrknu si dovnitř, ja? Kde jste, miminka? Miminko! Tady jsme! Tady! Mám tě! Mám tě! Mám tě! Daisy, přimáčka si nás! Nemůžu přestat! Pomoc!
nejsou. Co když se jim něco stalo? Cestují snad horkovzdušným balónem? A co když je odval hurikán a teď jsou někde na vrcholku hory? Teď jsou holčičky v hnízdě na vrcholku hory a pláčou. Raději přivolám pomoc. Fantazy bude určitě vědět, jak je najít. Jedna, dvě, tři, foukej! Zachráněná! Babies se smrskly, druhý díl. A viděla jsem krásného jednorožce s modrým křídlem. Co se stalo? Testovala jsem super teleskop z Wandy, když se najednou objevila Koaly a Lizzy a Daisy, královna popu. A i přesto, že hřmělo, tak nakonec nepršelo. A všechno bylo moc fajn, dokud bumbác, Daisy zmizela. To není možné. No tak jsem šla do domu podívat se, jestli je tam. A když jsem zase vyšla ven, bumbác, Wandy a Lizzy taky zmizely. A kam odešly? Ovous! Díky, Jelly. Bido, bido. Mám nápad, oni nás vezmou do Fantasy World. Zachráníme Daisy. Pojďte, Mimča, naskočte. To je zábava, ale tohle není ta cesta, kam jdete? Tutti frutti. Hej, Mimča, podívejte, co jsem našla. Co to je? To je kabelka Daisy, ale je tak malá, je cítit spáleninou. Tady stojí, že je velmi nebezpečné to používat. Když uhodí blesk při bouřce, může změnit cokoliv v dosahu na velikost fazole. Blesk? Ach, myslím, že naše kamarádky se zcvrkly. Ach ne, jak je můžeme najít? Naštěstí, já jsem vždy připravená. To je strašidelné. Použij mou super sílu, abych se dostala do Wandiny mysli. Divné, všechno je černé. Dívejte, Mimča. Jasně. Pojďme vylézt na strom. Můžeme upozornit nějaká Mimče se zhora. Slyším hlasy. Letošní sběr je mimořádný. Tady jsme. Taká krásná jablka. To želé bude lahodné. Jelly? Teď, když víme, že se smrskly, potřebujeme je jen najít a obrátit proces. Blesk projede tudy, objeví se tam a udeří do jejich malých tělíček a ty se vrátí do své normální velikosti. Nessie, můžeš použít svou supersílu, aby z nebe přišel blesk? Jasně, můžu změnit počasí. Tohle želé zní lahodně. Co myslíš? Rozneseme krajíčem do přilehlého sousedství? Jo, to je skvělý nápad. Je to moje vina. Neměla jsem sahat na ten teleskop. Ne, je to moje vina, protože jsem nevyzvedla teleskop včas. Je to moje vina. Měla jsem tě mít na starosti. Věřte mi, Vinča, všechno dopadne dobře. You just need to wish it with all your might. Sometimes I feel like it touched the sky with my fingertips and fly. If it all goes wrong, just trust yourself. Ahoj, Mimča! Chtěli byste toast s krajíčem?
Ztratila jsi dudlík? Pozor na to, kam šlapeš. Mohla bys rozšlapnout své kamarádky. Oh, žile nevytéká. Něco asi bude překážet v kohoutku. Podívám se. Jej, tady jsme! Žile jsou malý mluvící brouci. Našli jsme je, miminka! Našli jsme vás. Takže, mimča, jste připravená? Jo! Dobře, jdi na to nesí. Teď se zablízkne. Máme zase svoji normální velikost. Jo! Hurá! Overcoming danger, you'll see it is worth the fight. Luck is on your side, if you trust yourself.